Tak můžem? Jo, můžem, jo. Čau, ahoj, vítám tě u tohohle nového videa, a dneska je tady opět teda video z Fortniteu. A jelikož se vám minulý video se Smilem jakože docela dost líbilo, tak tady máme hnedka po krátké době druhý díl. A v tomhletom videu si proti sobě se Smilem dáme v playgroundu 1v1, dejme tomu třeba na 3 killy. Jo, ahoj Smilo. Ahoj, ahoj, Smilo. A jdeme si dát ready. Že mám tady ready, hej? Aha. Mám to. Super. A zabil si se. Vyhrávám. To čo je prv boha za autobus? On nechce skákat, ne? Kámo, vyskoč. To proto, lebo tam je Santa Claus. Ale ne, on fakt nechce vyskočit. No tak. No já už jsem tu skoro. Pěkně, no mě prostě nešlo vyskočit z toho autobusu. Dobře, tak já tam takhle doletím aspoň. Tak prosím, hnedka dobrou zbraň. Jsem našel, otevřel jsem drop, ve kterým byly jenom impuls granáty, mám jich 45, super, to jsem vždycky chtěl. Tak jich vyhaď. Ale ještě pořád jsem si nenašel ani jednu zbraň. Ano, to dřív nebývalo právě, tak. A aspoň k něčemu se to dá použít, dobře mě to nabustí, když mám ty balonky. No hurá, první dobrá zbraň. Hip hip, hurá. Problém teďka bude ten, tě někde najít, ale. Myslím, že nebudeš za mnou hlavně. Ne, nebudem. Možno. Jaj. Aha. Aha, jsem dobře slepej, pěkně no. Nice. Co? Ne? Bye. Wow! Dobře, je, tak tohle jsem nečekal jako jo, okej, okay. Zatím jsem tam pro ty svoje věci. Sice budu mít jenom 50 shieldů, ale to nevadí. Vidím, drop. Ale no tak, já vůbec, ale prostě já vůbec netuším ani kde se. Dobře, rychle se dám ty dvě miníčka, to bych mohl stihnout. Já už vím. Už vím. I'm sneaky like a ninja. Ale tohle se bude hodit, to si vezmu. Byli už jenom 10 sekund, prosím, teď nesmíš najít. To si! Ne! No! Oh, ne, já jsem tě vzal sebou! No nechci, jedno HP mi zbylo. WTF? Ne, nedělej to. Kde seš? Uvidíš. Nemám hlavně žádný zbraně. No. Tak tohle se mi nelíbí, já jsem myslel, že aspoň jednou vyhraju, že dám aspoň jeden kill. Už tady někde byly miníčka, ty se někde bez tak zasekli na stromě. Nebo mi je někdo vzal. Čo? Já jsem tady měl miníčka ještě někde. Také, čoho? Tak dobrý, myslím si, že můžeme. A teďka si jdu aspoň pro ten jeden kill. Já už jsem spokojený, já jsem chcel dát jeden kill a viac, tak já jsem spokojený. Kde bys tak mohl bejt? Jo, bez tak budeš v tom Port of Fort, okej. Okay. Zdaně může klamat. Teď mě celkem děsíš, ale já mám prostě vždycky největší problém s tím, že nemůžu najít nikoho, nebo jakože prostě když po mě někdo střílí nebo tak, tak já nikdy nevím, kde ten týpek prostě je. Já stále vím, kde jsi. A když po mě zase střílí, tak taky prostě pak ani netuším odkud. Dobře, zkusím svůj další plán. Dám si semka tohle. Kam střílaš pro boha? Do toho portofortu. A na čo ti to je? Pěkně no. To si mal jaké šťastě teraz. Já jsem ani nevěděl, že je tady zaplej ten, že si můžeš pustit glider. To tu je zapnuté, to je jaká blbost. Zkusím schválně. Jo, fakt to funguje. No. Čekaj, potřeboval bych si zapnout foťák. To nevadí. A teď už mám jen 23 životů, to už je ryb. Dobře, musím zvolit plán B. A to je útěková strategie, prostě musím zdrhnout. No mám 23 životů, já si nemůžu nic moc dovolovat. No ale můžeš, já ti dovolím. It was at this moment that he knew. He fucked up. Dáme ještě jednu, poslední teďka, protože já chci dát aspoň ten jeden jediný kill, já prostě neodejdu, dokud nedám jeden jediný kill. Dobré. Ne, že se necháš. Ale. Já jdu sem nahoru, sice nemám už žádný shieldy, ale.
Už je toľko toho postaveného, že ja neviem, čo mám robiť. To je dobře. Pekne, som sa ani netrefil na tú, kam som chcel spadnúť, na tú platformu, super. Už ťa vidím, ne, spadni! Uf, tak. Čím pomalu dochází materiál. To je dobré. Já jsem tady měl i ty campfire a oni tady nejsou, ne? No se jak nechce skákat, no už. Hej, línej. No už by si mal prestať. Ne! Ne! Ale tak co mám dělat? Já už nevím, co dělám špatně. Kolik máš životů? 92. Jdeme dát aspoň ještě jedno duo, ať je tady v téhle hře něco použitelného. Tohle prostě. Já nevím, ale prostě. No padají sem dost veľa lidí. Tak já jdem k tebe. Ty dva si vezmu já za to, že jsi mě tolikrát zabil. Dobré, dobré, zober si. Tady máš ten jeden. Aha, trepka, dám ju do tohto domu. Uvidíš to, že to bude fungovať. A ešte tady veľký shield. Zatvoríme, on dojde sem cez dvere a bude boom. Ale nie, on je v tomto maličkom. Akože tu vedľa, v tomto baraku, ale v garáži akože. A už si tam postavil nejakú väžu. No tak, jak som ho mohol netrefiť? Krisa si radšej. Tady ešte pode mnou niekto, dobře, tak ja idem dál. Dostal, eliminated. Ešte jeden tam pred nami. On bol knocknutý, ten jeho kamoš, a toho druhého som dal. Si trošku natežím tady materiálu. Ale lietadlo. Vôbec neviem kde, ale dobře, přežil sem. Dostal 40 dole z lietadla. A ja už mám iba 5 nábojov. Ja neumím mířiť s tou snajperkou. Má málo HP. Tento čo je, ten čiernom. Ešte za tebou jeden typek asi bude. Mám materiál. Rip. A už ma zabíja ten. Tak dám do retailu třeba. Tam jsem dlouho nebyl. OK. Jdeme sem na ten začátek, tady vypadá, že nikdo nepadal, tenhle velký. Keří, dobře, tak asi budu keřík, jestli nic nenajdu. Okay. Tak dobrý, další MK, ale já potřebuji taky něco na blízko, prosím. Velký shield, to je jediný dobrý, co v tomhletom domě bylo. A dám si asi keřík za chvilku. Pri mne je typek, ale nie on. Ale nie, ja nevôbec neviem kde je. Ja už jdu, ale... No, obi dva. Už idú po tebe. Good luck, have fun. To jsem zviedav, jo. Ja taky. No, 10 HP, easy. Sa tam granát rovno, tak nie. A chtěl jsem ho SMGčkem dát, dobře. Jo, takže já už mám vybraté. Tam jsem snad ani nikdy nebyl, jenom vždycky, když jsem odcházel z těch baráčků sem pryč, tak jsem tam toho proběhl, takže tam absolutně netuším, co tam je. Tam je dostrujel. Vždycky padá do toho jednoho baráku, který tam je označený rovno. Tam jsou zvyčajně dvě truhly. A keď ne, tak hneď pod ním jsou další. Okay. Takže rychle zbraně vždycky mám. Kdo? Jo, vidím tady tři lidi padat, ale nevím, jestli jdou na ten barák nebo ne. Vidíme pod něho potom asi. Ne, pojďme na ten barák, jdeme na ten barák, jdeme na ten barák. Já už jsem jinde. Ty jsi se kam šlal? Jeden je eliminated. Ty jsi išel do mojej baraku? Mhm. Mám iba obyčajnou šedú brokovnicu, ale nějak to dám. Dúfam. Já jsem tady taky, takže já ti určitě pomůžu. Dobre. Mám pumpu, tak třeba se trefím jednou. Oh! Dobré, výborně. Konečně jsem jednou udělal něco v téhle hře teď. Klasicky stejně jako v minulém dílu, vyžeru celý loot. Jo, tady je typek u mě. Tady jakoby v té díře, co je v té pyramidě, nebo co to je. Dostal 20 dole. 70 dole. Dobre, pekne. Dole. Keď chceš, zober si tamto, tu zlatú blbosť, to, tu ja neznašam. Ja som to stejne nikdy akože ešte reálne nepoužil v normálnym zápase. Ani ja, ale už ma tak prekvapili ľudia, že sa zastával do nejakého domu a zrazu ma tam čakali vás s tým kanónom a po mne začal strieľať. Mňa cez toto lano niekto hitol asi zo 100 metrov a so snajperkou a iba takto išiel na lane a hitol ma. A nechápem ako.
Lietadla sú strašne ľahké terče na strelbu. Už po mne strieľajú, už mi ubral z HPčok dokonca. Tak poď. To sú tipci! Nie, on akurát vyšiel ma. Nie. On akurát vyšiel z toho a zabil ma. Jeden tam je, on sa zatvoril dole. Počkej, toho okay. Mám. Lol. A aký pekný skin má. Rip. A rip. Wow! Umři! Wow! Dobrý, ještě to vyhraju tohle. A chtěl bych se najít nějaký healy. Po tebou jsou tipci. A tak já nevím střelat za tadlem. Ne. Letím nice. Pryč, letím pryč. Mám takový pocit, že tady někdo bude. Oh, já jsem se zasekl v té brance. Ne! O ne, tam na někdo asi je. Rip. Tak to, asi nic no. To je dobrá taktika, že jeden rozstřelává toto. Asi rip. Že jeden by rozstřelával tu budovu a druhý by střelal do něho. Taká celkom good taktika. Radši wow. Jsem se zabil sám, dobře lidi. How? Já si myslím, že tohle by bylo pro tohle video všechno. Asi zase mi nepodařilo jsem jela ani jednou save mod prostě v tom, jak se to jmenuje ten mod. Hej. V playgroundu. A co Smilo, ty jak hodnotíš dnešní díl? 8,24 z 10. Bingo. Každopádně jo, tohle bylo pro tohle video všechno. Určitě pokud neznáte Smilo, odkaz na něho je dole v popisku videa. Minule jsem ho tam zapomněl dát, takže dneska už tam určitě bude. Každopádně pokud se mi video líbilo, můžete hodit like, komentář, něco na závěr. Nehrajte playgroundy. Pěkně no. A zatím, čau. Čau tě! Jak jsem nemohl dát ani jeden kill. Oh.